Anglický výraz v názvu filmu znamená nebezpečí udušení. Takto se označují hračky nebo jiné výrobky, jejichž malé části by mohly uvíznout vrdle a způsobit tak dušení. Něco podobného se stane i hlavním hrdinům této hororové komedie. Chvíle abstinenční příznaky jsem ještě neviděl. Film odvážně paroduje zombie horory, akční filmy, počítačové hry a jiné pokleslé žánry. Humor je zde postaven především na absurdních hláškách, které rozhodně nešetří vulgaritami. I přes kontroverzní přijetí se film zařadil mezi kultovní. No hurá, to je zajímavá přestala. Snímek se rodil ve spartánských podmínkách. Členové filmového štábu si sami platili jídlo, ubytování i dopravu. Další zajímavostí je i štěk nejznámějšího českého pornoherce Roberta Rosenberga, který zde hraje taxikáře. Chtěl jsem se zeptat, nemohu bych dostat nějaký váš podpísek? Choking Hazard. Uvidíte na Horror filmu.